Tak jsem z Brna, já vás vítám v novém videu, rozhodl jsem se, že to nakonec budu dokumentovat a že ten seriál budu nějakým způsobem vydávat, alespoň sám na vlastní pěst a uvidíme, kam až se to vyvine. OK. Takže... Noci se tělo strašně dehydratuje, takže ho třeba hydratovat každý ráno, než jde snídat. Tohle je zelený čaj, zázvorové výluv. Bacha, pokud si dáváte nějaký silný zelený čaj, tak nalačno vám to může způsobovat zdravotní potíže, takže fakt bacha na to, musíte to odzkoušet co a jak. Jinak doporučuji vodu s citronem a s jablečným octem, ta bere nejvíc. Uvidíme se u snídaně. Takže jsme u snídaně. Tohle mám klasický ovesný vločky, v tomhle případě asi 50 gramů. Teďka nemám žádný výdej, jsem marodil, vrátila se mi ta chřipka a přetáhl jsem to, takže teďka jsem bez nějakého většího výdeje, funguji normálně, takže chodím do školy, pracuju, ale ještě necvičím. Takže to není nějak vysoký, víceméně abych to se mě nesnědl, takže zbytečně proč. Abych pravdu řekl, jak se teďka nepočítám prostě jim tak, jak se mi chce intuitivně. Jo. Nejím žádný sračky, vyházel jsem nesmysl z jídelníčku, trošku jsem si začítoval, když jsem byl doma. U tety na oslavě na 40 si dal svíčkovou a na to jsem si dal hamburger s Lenkou, když jsme měli výročí 4,5 roku, ale jinak jsem vyházal nesmysl z jídelníčku samozřejmě a jim víceméně intuitivně, ale dneska potažmo maximálně nejpozději zítra si zase jídelníček napočítám a pojedu podle toho, jo, takže měl hlavně problém ten, že mám každý den jinak aktivity, mám jinak těláky ve škole, mám jinak tréninky. Určitý den mě třeba může vyzvat někdo z klientů, že mám s ním otrénovat trénink. Jo, takže se to hodně houpe, no, ten jídelníček. A musel bych si to psát asi, já nevím, individuálně 10 minut před jakoby každým dnem, nebo já nevím, jak tomu jsou úprava. Takže si napíšu asi nějaký základní na nejmenší výdej, který budu mít. A další případné varianty pro jeden trénink denně, pro dva tréninky denně a pro tři tréninky denně s tím, že tam bude nějaký deficit, aby to šlo dolů, ale zároveň aby měl dostatek energie na regeneraci, aby mě to nesejmulo. Samozřejmě už i se suplementací. OK, vraťme se teda k týhle aktuální snídaní. Ona se teda moc během celého roku nemění u mě, vyhovuje mi to, píšu to i klientům. Takže ovesný vločí 50 gramů, chia semínka, asi 5 gramů z kořice, to ani nebude asi, já myslím, ani gram, ale sýrka, můžeme říct, že gram, ale asi ani ne. Spíš na dochucení a i ta z kořice je skvělá na, potom na udržování hladiny glukózy v krvi. Jogurt kvůli probiotikům, 3,5% bílý klasika. Brával jsem tu Holandii z Kauflandu, ale pak jsem se podíval, že úplně stejné složení má v jiný krabice stejný jogurt za asi úplně jinou cenu, dost levnější, takže beru ten. No je to stejný výrobek, to se tam můžete přečíst, takže tak. No a to je víceméně, ne, ještě to mám odměrku proteinu. Jo, má CVM-ko 80. A to je moje další snídaně. Co se týče ovoce, OK, tam ty svačiny moc nebývám, buď to narvu přímo do té snídaně, anebo pokud prostě nemůžu, jako třeba v týhle dny, kdy jsem po nemoci, nebo nemocnej, nebo jak to nazvat, prostě kdy nejsem v plném režimu a nejede ten metabolismus na plný obrátky, tak si to se nechám většinou jakoby na pomyslnou svačinu, jo, třeba na tu hodinu. Většinou se nasnídám, jdu do školy, na přednášku, po přednášce tam pošlu ovoce, pak mám další přednášku, dojdu domů, kam si obět, jo, a takhle nějak funguju. Takže tak, uvidíme se u čehokoliv dalšího, co budu dělat. Čus. Masodent. OK, tohle je můj oběd. 288 gramů lososa, rajčata, čerý rajčátka a lilek. Uvě, nemá to. Tak jo, jsme tady v Komárově. Vypadá to, že jsem našel tu plazu. Novou kolekci pro Aesthetics Fitness.
Nevím, jestli to slyšíte. Jo, chtěl bych poděkovat frajerovi, který mě nabral na čtvrtík a zavezl mě svým autem. Fakt dík moc, tyjo, to jsem nečekal. Vyplatí se mi fanouška a dělat něco pro lidi. A zatím. Já zdravím z Plazy, pak tady fakt krutě, tyjo, to je nádhera. Pěkně hladký povrch. Tak se trošku projedeme, než dojdou fotografové. Jsem na tom, ty vole, nestál. Nádherná plaza, ty vole. Tohle mít v Kyjově, tak ani s tím skateboardingem asi nepřestanu, ty jo. Nádhera. Tak jo, já si jdu trošku zajezdit. Než se pustíme do toho focení. Na tím čus.
mačky, jsme byli v kyně na knize džungli, že počkej, až to projede spadat, to bude něco teprve. Byli jsme na knize džungli a ukecal jsem mu teď, že zkusíme tady ty křeslový masáže na to. Skvělo, budeme mít úplně tam. Bere to na docela. Je to dobrý? Co? Však jo, to jde. Ty vole, ty moje trapezy, to je masakr. Málo jsem musela promasírovat trošku. Dobrý, no? Já jsem na to malá, na to bude možná. To budeš slza normálně z toho. Já si srandu. Koryly. Ty vole. Spodní snob se trapez do Berefest. Ty vole. Takže bere to ranec, no. Bere generace. Nejhorší jsou ty trapezy. Americký nejvíc, ty vole, napětí, ten nejvíc stuhnutý, zkrácený, ale s tím úplně nejvíc. Ty vole, ta nádhera. Zaslouženě. Už to taky projíždí spodem? Ještě bys nám mít teoreticky půl minuty podle GoPro. Ty tak u toho brčíš? Ti tak bolí nebo je to tak moc dobrý? Ne, to je příšený. Ty vole, ty trapezy, to je ranec. S mě úplně klepe ruka, to celý zabr bude rozklepaný. Speciální efekty. Co? Ty vole. Chceš skončila? Dobrý, ne? Já mám ještě dvě minuty. Tak já si jdu užít teda. Tak zatím čus teda. Toto. Víš tak, to kvete? Co to je? Co je to? Ne, to je třešeň a kvete a je 1. máje a máme ještě... No to teda jo. Že to je třešeň? To je třešeň. Je to třešeň. Nevím, je to třešeň. Ne, toto je třešeň, že? Je to třešeň. Mi každý potvrdí. Dobrý, je to třešeň. Tak, úkol splněn. 1. máje, našel jsem třešeň, nebo něco, co vypadá jako třešeň. A... Nemůže to kvete. Tak jo, já vás ještě v rychlosti ještě jednou zdravím. Mám tady ještě jednu informaci, která je docela podstatná, kterou bych vám chtěl teď říct a představit. Jedná se o to, že mám nového sponzora, navázal jsem novou spolupráci s e-shopem aktivity.cz, se kterým běží teďka na Facebooku soutěž o suplementaci. Původně jsme se domluvali na té soutěži, ale slovo dalo slovo a moje dosavadní podmínky nepokrývaly vůbec ani zdaleka moje potřeby, takže jsem neměl vůbec adekvátní podmínky k tomu, abych mohl nějakým způsobem fungovat tak, jako jsem fungoval dřív, když jsem ty podmínky na to měl. Takže jsme se dohodli, že to dáme dohromady a dneska jsem podepsal teda z aktivity.cz kontrakt na rok v hodnotě 72 000 českých korun suplementaci. A už jsem si vybral teda první balíček věcí, které budu používat. Nikdo mi nic nediktuje, nechce po mně exkluzivitu. Tímto zároveň končím všechny spolupráce se suplementací, jaké jsem měl. Jo, i když tu exkluzivitu nechcou, já ji tam prostě budu mít pro tady ten e-show, protože přesně tady toto jednání a chování podporu a líbí se mi, takže nemám potřebu někde ještě brát suplementy od někud odinut. Navíc, když mám budget 6 000 měsíčně a vybral jsem si suplementy úplně do zbla a ani tak jsem těch 6 000 nemohl vyčerpat, prostě jsem nevěděl, co víc si tam mám vzít. Jo, takže jsem si za úplně luxury balík věcí aktuálně na tento měsíc s tím, že to mám protein za 2,5 litru. A i tak jsem těch 6 000 nespotřeboval. Jo, teďka než jsem si to vybíral, jsem se právě dělal nějaký nejvyšší studie a takhle, abych si nevybíral zbytečnosti, jako jsem to dělal dřív, že jsem používal glutamin BCAAčka na kupávače. Teďka se určitě všichni ptáte, proč? Proč je to blbost? Proč je to nesmysl? To vám řeknu v dalším videu, kde si o tom promluvíme i v rámci mýho jídelníčku, který si budu počítat tenka zítra, když jsem to nestihl. Celý den jsem dneska kromě školy a vyřizování a podepisování smluv a nevím i dalších věcí jsem taky stříhal to video, ke kterému přidám tady ten záběr. Takže. Tak, jinak, představím ty produkty, tak chvíli. Vydal jsem vám tam samozřejmě slovej kód je tam Fred10, jako vždycky, a je to slova 10% na Reflex,
Size and Symmetry a Amix na tyhle tři značky. Pojedete jenom tenhle týden, ta akce, s tím, že vy si budete moct vybrat tři produkty, nebo čtyři, nebo to se rozhodneme ještě kolik. Vyberete si, co budete chtít, a na to máme VIP ceny, nejlepší ceny na internetu, který lze vůbec mít. Jo, takže do komentáře tohoto videa napište, o jaký produkty z toho e-shopu byste měli zájem, a o ty nejvíce žádaný prostě vám dáme ty nejlepší ceny. Takže i vy na tom vyděláte. Tuž tak, další věc. Ty věci teda, jsem si vybral. Microwave od Reflexu, nejdražší protein, který jsem znám. Lepšího není. Přemýšlel jsem nad klasickým CFMkem 80, CFMkem izolátem, hydrolyzátem a nevím čím vším. Ale řekl jsem si, OK, nebudu si brát BCAčka, nebudu si brát glutamy, nebudu si brát nakopávače, nebudu si brát spalovače, nebudu si brát další x zbytečností. Tak ty peníze investuju do jedné kvalitní věci. Takže jsem si vzal tenhle Microwave. Rovnou říkám, že to je úplně to nejvíc prémiový, co lze. Budu to teprve zkoušet, už když jsem ho dostal, ale přišlo mi, že pro mě je to škoda. Takže jsem ho tady neotevřel. Teď to teda budu zkoušet a dám vám vědět. Úplně nejvíc top. Jinak samozřejmě mám tam i varianty. Levnější, jo, samozřejmě, takže se nebojte, že... Další věci, které jsou mi tady důležitý. Samozřejmě kreatin. Opět ten stejný postup, já doporučuji kreatin vždycky ten nejlevnější, samozřejmě poměr se na výkon, monohydrá, instantní, jeden z nejlevnějších suplementů a přitom jako u jednoho z mála jsou prokazané nějaký výsledky, jo? Prokazatelný. Takže jsem si opět řekl OK, investuji něco kvalitnějšího, bral jsem opět Krapjur, spočítal jsem si, že se mi nejvíc vyplatí vzít od Size and Symmetry, jo, i když s tím mojím budgetem bych to vlastně nemusel řešit, ale vlastně jsem si to přepočítával, které Creapure se mi vyplatí. Srovnoval jsem Xtrify, srovnoval jsem Reflex, srovnoval jsem Size and Symmetry a ostatní. Nejlíp vyšel Size and Symmetry, takže jsem za Size and Symmetry. OK, je to Creapure, registrovaná značka, prostě si tam hlídají, jestli tam v tom není nějaký špatný skladování, třeba vzniklé karnitiny na další x příměsí, který by tam prostě by neměli. Další věc. Vitamin C, klasika, vzal jsem to z bioflanoidy, měl ho tam s mnou skladem, why not, pohoda. Základ, Nexgen Pro, klasika, tohle mi chybělo, proto jsem byl tolik nemocnej, v té dietě to prostě neutáhnete, jenom z jídla nejde to, jo? Jste v dietě, jste v restrikci, mulťák má prostě význam, Nexgen Pro, nejlepší co lze. Další věc, omega 3, taky důležitá věc jak na imunitu, kvalita pokožky, hormonální soustava a něco všechno, o tom si povíme pak v tom videu přímo o každém tom suplementu, hodím vám tam i nějaký studie, o každý ty věci něco si zase povíme. A to je zpátky, takže to jsou omega 3, taky Reflex. A věc, kterou jsem v životě neměl, která mě zajímala, o který jsem se nejvíc pídil, o který jsem četl teďka nejvíc studií, je kolostrum. Je to první vlastně mléko, když kráva porodí. Jo, takže na imunitu opět. Studie mi prokazatelný vliv na podporu imunity. Dneska jsem se dokonce bavil s borcem, který končí fyzioterapii na sportovce, teďka už dostudovává a souběžně studuje s tím revesa. A bavili jsme se právě o tom kolostrumu, nebo jak se to skloňuje, kolostru asi. A říkám, že je to docela i hlídaný suplement, protože se občas tam objevují nějaký látky, růstový faktory a podobně, jo. Takže je to pak docela i hlídaný. Já si myslím, že u Reflexu nebude žádný problém, že oni tam těch certifikací a registračních značek mají strašně moc, jo. Takže tohle je víceméně všechno, co já potřebuju do diety, jo. Nic víc nepotřebuju, tohle je úplně top, jo, jinak základ je samozřejmě mulťák, kreatin celoročně samozřejmě i do diety, pokud to ještě nevíte. Zbyl mi tam ještě prostor asi 1500, takže jsem si vybral recovery kit od Harbingeru, což je foam roller, takový různý gumový kuličky na trigger pointy, na myofasciální stretching a takové věci, takže o tom bude speciální video. To tu ještě nemám, to nebylo skladem, takže to mi dodají v průběhu spolupráce. Takže tak, můžeme to rozjet. Dámy a páni, jdeme na to.
Jinak samozřejmě budu rád za jakýkoliv like, jakýkoliv odezvu, jakýkoliv nápady, otázky. Pokusím se vám vystříc a vydávat video vždycky každý týden jedno. Pokusím se, slibuju, neslibuju, slibuju. Pokusím se, každý týden jedno takový vystříhaný video. Tak jo, mějte se. Jinak samozřejmě tohle už je tričko Aesthetic Fitness z nový kolekce, kterou jsem byl fotit v pátek, sice nemocnej, ale prostě jsem to nafotil. Jo, a jsou to fakt skvělý kvalitní věci, úplně posun o 300%, jo? Skvělý věci. Takže tak, OK. Jo, ta kolekce už měla být teda na netu, dneska se to spouštělo, můžete se na to podívat, opět tam slovej kód Freddy10, pokud byste měli zájem. Tak jo, zatím, mějte se, čau.